Niezmiernie się cieszę, że do naszej Galerii Katowice Związku Polskich Artystów Fotografików w Okręgu Śląski zawitała wystawa Nieznane fotografie Jindřicha Sztrajta. Jest to druga odsłona tej wspaniałej wystawy. Pierwsza miała miejsce w Łomuńcu. W naszej galerii jest, tak jak wspomniałem, jest to druga odsłona. Wystawę będzie można oglądać u nas do końca listopada. Wystawie towarzyszy album Nieznane fotografie, który został wydany przez Muzeum Wołomuńców i Instytut Twórczej Fotografii. Serdecznie zapraszam na wystawę do końca listopada. Výstava Jindřicha Štrajta, kterou jsme nazvali Neznámé nebo známé fotografie z let 70. a 80. vznikla vlastně kvůli této fotografii. Tuto fotografii jsem našla ve velké hromadě fotek, které ležely v Muzeu umění v Olomouci zhruba 30 let. Zůstaly tam po jedné starší výstavě, kterou Jindřich Štreit měl v roce 89, a naše kolegyně ty fotky z výstavy zachránila a uschovala. A když odcházela do penze, tak mi ty fotografie předala, že s nimi mám něco udělat. A já, když jsem narazila právě na tuto fotografii, tak jsem si řekla, tu fotku musím ukázat více lidem, to musí z toho být výstava, to je prostě impuls, který určitě ovlivní spoustu lidí. Ta fotka je krásná, protože je na ní žena, která vystihuje atmosféru 70. a 80. let. Je to žena unavená po práci, žena, která je krásná, která má pohled zahleděný někam do dálky, má obličej zahalený zvláštní melancholí, pocity, které prostě se nedají popsat, ale které jsou cítit z té fotografie. Všechna ta tíha doby, starost o rodinu, o manžela, o děti, o práci, o sebe samou, to všechno v té fotce je obsaženo a navíc mi připomíná ta fotka moji maminku, takže i proto jsem to udělala. Jsem velice potěšen, že mohu vystavovat v Katovicích, protože Katowice jsou překrásné město. Teď jsme jej prošli a viděli jsme nové, moderní, krásné budovy. Je to opravdu velká metropole Horního Slezska. Výstavu, kterou tady máme, tak je vybrána z asi 500 fotografií, které jsem měl doma v archivu. Paní kurátorka Štěpánka se rozhodla, že udělá takový výběr fotografií, které doposud nebyly nikdy, nikde zveřejněné, nikde otištěné a nikdy nebyly také vystavené. Je tady asi 70 fotografií, které prošly právě takovýmto sítem. Jsou to fotografie, které vznikaly do roku 1989 a které jsem fotografoval v době, kdy jsem pracoval na státním statku v Rýževišti. Byl to pro mě vlastně takový deník, protože jsem fotografoval opravdu denně a chodil jsem po vesnicích, po různých pracovištích, po poli, v kravínech, v dílnách a tam jsem všude fotografoval. Já bych chtěl na tomto místě poděkovat galerii SPAV v Katovicích, protože je ctí, že tady můžeme pořádat výstavu a možná úplně nejvíce výstavu profesora Jindřicha Štrajta. Jindřich Štreit je monotematický umělec, celý život se věnuje jedinému tématu, to je obyčejnému člověku v jeho každodenním životě, v prostředí, ve kterém se nachází. A když se podíváte na tyto fotografie, které jsou tady vystavené, které mají desítky let za sebou, tak vlastně tohle je ten přímý důkaz, který můžeme použít u soudu, kde se bude rozhodovat o tom, zda dokumentární fotografie je umění, zda je životná nebo není. A toto je jasný důkaz, že nejenže je životná, ale že má obrovský význam pro současnou společnost, nejen tu fotografickou. A já si myslím, že když se vrátím na začátek, že pro obě dvě instituce, to znamená jak Institut tvůrčí fotografie, tak pro galerii SPAFu, která je nádherná, je nově rekonstruovaná, je to vlastně otázka dialogu, protože pro polské obecenstvo, pro polské milovníky fotografie je to šance opět nahlédnout do historie české fotografie a s tím, že tady máme celou řadu vynikajících studentů, kteří studují v současné době na institutu, tak si myslím, že je to vlastně přirozená jakási spolupráce, kdy vlastně všichni, znovu opakuji, jak ti, kteří mají rádi fotografii, tak lidé, kteří zde přijdou na běžnou návštěvu, vidí tu vzájemnou provázanost. Takže na závěr myslím si, že by bylo ideální, kdyby v této krásné galerii vystavovali nejen polští umělci, fotografové, ale také čeští studenti nebo absolventi, pedagogové Instytutu Twórczej Fotografii. Děkujeme. Zapraszamy na wystawę Jindřicha Štrajta. Nieznane fotografie możemy oglądać nie tylko w Pradze, w Paryżu czy Nowym Jorku, ale i w Katowicach. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy tutaj gościć Jindřicha Štrajta i jego wspaniałe zdjęcia.